džungli. To víš. Já to zařídím. Vždyť já jsem králem opis všech, jsem v džungli prominent. Jsem králem již už nelze víš, to tíží mě jako cent. Já chtěl bych zajít k lidem a vyrovnat se jim. A být všem lidem podobný mám do svých opičin. Oh, já chci být jako ty. Chtěl bych lidsky žít, jak ty být. Vás lidskou mít. Já opic král. Moc bych si vzal s lidmi žít, vás lidskou mít. Mě nesmíš zklamat, mládě, že s tebou dohod jsem. Co bych si přál, je ohně žár, tím splní se můj sen. Svůj slib teď vládě splň, tak pojď a pěkně mi poraď. Jak kouzlit jen s tím plamenem, chci všem se vyrovnat.